Českých Budějovicích vznikne nový pruh pro autobusy a cyklisty. Hradce Říční mizí z potoku. Právě začínají minuty regionu a já vás vítám u jejich sledování. V Českých Budějovicích chystají inovaci. Autobusy, ale i cyklisté tam budou mít svůj vlastní jízdní pruh v Rudolfské ulici. Více v následující krátké zprávě. Pruh by měl vzniknout mezi zastávkou Madeta a křižovatkou s Dobrovodskou ulicí. Zároveň dojde k doplnění semaforu o samostatnou signalizaci právě pro autobusy a cyklisty. Tento krok by měl podle vedení města přispět k plynulejší a bezpečnější dopravě. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Kvůli vysokým teplotám uplynulého léta a také odolnější konkurenci mizí z potoku na Vysočině Hradci Říční. Ti neměli dostatek vody a kyslíku a také je ve velké míře postihl mor, který přináší exotické druhy raku, které sem lidé nasadili. Konkrétně se jedná o raka signálního a raka pruhovaného. Ti se do Evropy dostali z Ameriky a oba druhy jsou mnohem odolnější, takže jim nákaza morem neublíží a postihne pouze raky říční. V České republice patří raci říční mezi kriticky ohrožené druhy. Vyskytují se hlavně pod kameny nebo v kořenech stromů. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto končí dnešní regionální zprávy. Mějte se krásně a na viděnou zase příště. Zemák. Rozumně uložená měna. Chystáte se malovat nebo natírat? I pro vás jsou tu prodejny sítě Dům barev, které nabízejí komplexní sortiment barev, laků, ředidel, příslušenství a také odborné poradenství. Namícháme vám až 15 000 odstínů, ze kterých si vybere i ten nejnáročnější zákazník. Dům barev, to jsou profesionálové připraveni vám poradit s výběrem správné barvy na vaši konkrétní aplikaci. Dům barev, vaši experti na barvy. Chcete udělat ze své lodžie zimní zahradu a místo pro odpočinek? Optimi nabízí finský systém zasklení, který přináší mnoho výhod. Zateplení přilehlé místnosti, ochranu proti hluku a prachu, dešti, sněhu, ptactvu i zlodějům. Systém včetně montáže za jediný den dodává firma Optimi. Firma Noving byla založena v roce 1990 se zaměřením na inženýring ocelových konstrukcí, statické výpočty, diagnostiku a optimalizaci stávajících ocelových konstrukcí. V roce 2011 vyčlenila firma činnost do dceřiných společností, a to Noving OK, to jsou projekty a prohlídky ocelových konstrukcí, a firmu Noving Rošty, která se zabývá výrobou všech typů podlahových roštů a schodišť, a to nejen pro průmysl, ale i koncového zákazníka. Firma Noving je držitelem certifikátů ISO a CE a v roce 1993 získala v Paříži první a pro Československo poslední evropskou cenu za ocelovou konstrukci mostu. Firma má dobré reference nejen u nás, ale i v zahraničí. Stopy její činnosti vedou do Brazílie, Ruska, Ukrajiny, Francie, Holandska, Litvy, Německa, Polska a dalších států. Noving, to je individuální přístup již od roku 1990. Noving Rošty, Rošty s tradicí. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. To je prestižní soutěž krásy. Já doufám, že budu všem dívkám nápomocná.
Hezkou zábavu přeje Jindřich Horadecký Tuzemák od Fruko Schulz. Vítejte opět na špacíru. Tentokrát bude jeho průvodcem Josífek a pozve vás na pravou kávu z Jazzvy, kterou mu přichystá mistryně České republiky ve vaření kávy v Jazzvě Štěpánka Havrlíková. Tak dobrý den, co mi tady připravíte? Dobrýho Turka? Já vám připravím, doufám, že výborného Turka. Turka ale z Jazzvy, jako ne tureckou kávu zalévanou českou, tak jak se traduje tady u nás. Ale tak Jazzvy. Normálně. Ale já ty cviky jazzva neumím. Je bezva, ne? Jo, tohle to je Jazzva. To je Jazzva. Já si to pletu s jogou. Tak. Takže Jazzva káva z Jazzvy máme, ano. K tomu i takovýhle vlastně autentický kávomlýnek na kávu z Jazzvy, jelikož na tu je potřeba mít namletou kávu v podstatě na pudr, to znamená hodně jemně mletou. Jo, takovou. Jako na pudr. Lepší tak, opálení. Přesně. Tak, výborně. Takže kávomlýnek je takhle krásně rozebíratelný. Já jsem si tady připravila upraženou zrnkovou kávu. No voní nádherně. Protože vždycky čerstvě mletá káva je samozřejmě lepší, než když tak. Si koupíte už kávu pomletou. Teďka to bude samozřejmě chviličku trvat, musíme zase kávomlýnek uzavřít. A meleme, meleme. A budeme mlít. Můžete mi když tak klidně i pomoct. Když taky mlít. Můžete si to vyzkoušet. Tak já jdu mlít. Vyměníme si role. No. Abyste viděl, že to není nic jednoduchého. Počítejte s tím, že teďka budeme zhruba 4-5 minut mlít kávu, kterou potřebujeme na přípravu kafe z Jazzvy. Jde vám to krásně. Báječně melu. Už jste někdy mlel kávu? Ještě ne, ale myslím, že se mletím začnu živit. Možná jednou ze mě bude politik. Podíváme se, co jste umlel. Já vám půjčím ten váš mikrofon. Tady vy to možná nevíte, ale do dolní části toho mlýnku se nám namlela káva. No ne. A jaká to je káva? Brazilská, peruánská? Tohle to je směs brazilské, etiopské a kolumbijské kávy. Tak já si myslím, že to množství nám bude stačit. Dřív, než použijeme mletou kávu a přidáme vodu, tak si skaramelizujeme cukr. Obyčejný bílý, rafinovaný. Obyčejný bílý cukr. My tady momentálně jiný nemáme k dispozici. On se tím teplem cukr začne pomalinku rozpouštět na dně Jazzvy. Začne mírně zlátnout. My si uděláme zlatavý karamel společnými silami. Nalijeme trošku vody. Hezky nám to chrčí. Doplníme kávu. Máme tady 4 mističky. Takže 4 lžičky. Takže dáme 4 lžičky. A doplníme ještě vodu. Zhruba do poloviny téhleté Jazzvy vodu. Což odpovídá v podstatě objemu těchto šálků. A jak dlouho to vaříme? Budeme vařit tak dlouho, my v podstatě v tuhletu chvíli budeme čekat, až se nám ohřeje natolik, že začne perlit a v kombinaci s tou mletou kávou, kterou máme uvnitř té vody, tak vlastně tím, že perlí voda, tak se začne zvedat ta káva, začne pěnit, vzkypí a v momentě, kdy nám ta káva vzkypí, tak odstavíme Jazzvu z plotínky, počkáme, až nám ta voda klesne, pak zase dáme znovu na plotínku, necháme takhle 3x vzkypět a po 3. vzkypění servírujeme prostě už hotovou kávu do šálku. Pro pana moderátora. Ne, ne. Zastatečnost. Zastatečnost za odvahu. Prosím. A pro pana kameramana. Pro mistra Pražiče. A pro Štěpánku. Tak, pojďte. Na zdraví. Kávo na zdraví. Na zdraví. Salute. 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 Čin. 63. vydání pořadu Na špacíru je u svého konce, ale my ve škole kávy ještě zůstaneme. V příštím dílu si vyšlápneme za historií kávy. Tak na viděnou.
Výroční 60. vydání pořadu Na špacíru nás zavede do hlubin země. Sice jen necelý kilometr, ale určitě to bude stát za to. Přilákala nás štola Starý Martin v Krušných horách, kterou najdete jen kousíček nad hornickým městem Krupka. Stojíme u vstupu do prohlídkové štoly Starý Martin v Krupce. Bylo by možné shrnout nějakým způsobem historii této štoly? Štola Starý Martin je krupské důlní dílo, které už v podstatě navazuje na stará historická díla, která otěžovala na rudní žíle Lukáš cínovou rodu. Ta cínová roda se jmenuje Kasiterit, český cínovec, a těžila se zde už někde od doby bronzové. Postupně se přecházelo do hloubek, postupně od rýžování a od roku 1864 začala ražba štoly Martin. Ruští podnikatelé Schiller a Léval se rozhodli, že budou otěžovat tu žílu zde v tomto prostoru, protože byli vlastníky starých děl nahoře v Horní Krupce, takže věděli, že ta žíla míří někam sem do tohoto prostoru, ale 4 roky kutali nadarmo zadarmo, než se dostali k té žíle Lukáš, protože je uložena až v hloubi hory. Politková štola, politický okruh, jde části této historické štoly, ale byla zničena ta původní štola v roce 1916, kdy rakousko-uherská armáda z důvodu potřeb surovin v první světové válce začala těžit ve velkém, takže zničila tu původní ruční práci, převážnou část ruční práce, a pokračovalo se v těžbě té cínové rudy až do roku 1922, kdy došlo po zastavení těžby. Ta byla obnovena v roce 1940, po druhé světové válce pokračovala těžba do roku 1956, kdy byl důl pro složité geologické podmínky, časté závaly a nerentabilnost uzavřen. Také zásluhu o otevření štoly mají dobrovolníci, kteří v roce 1999 začali vlastně vyklízení této štoly a její obnovy. A potom to přešlo pod Evropskou unii, pod FARE, která věnovala peníze na to, aby mohl být zde proveden prohlídkový okruh. Ten prohlídkový okruh je dlouhý 600 metrů tam a 600 metrů zpátky do nitra hory. Velkou atrakcí je tady takzvaný pramen štěstí, který po napití splní přání, a také krápníková výzdoba. Tak co, chutná to stejně jako v Polsku, nebo je to lepší? Já jdu pít. To je vynikající. A když to má nosit štěstí, mám se v tom vykoupat, nebude to lepší? Prohlídková štola Starý Martin je jedno z nejvýznamnějších starých důlních děl Krupského revíru. Otvírá severozápadní část žíly Lukáš, která v historických dobách náležela mezi nejdůležitější rudní žíly celého Krupského revíru. Žíla Lukáš patří k mnoha plochým rudním žílám. Její směrná délka je kolem 2 kilometrů a jedná se tedy o nejdelší cínovou rudní žílu v České republice a střední Evropě. Provedou vás zde nejen v letních měsících, ale také v zimě od čtvrtka do neděle a slušní návštěvníci si na památku odnesou třeba i pravý kamínek z dolů. Tak zase příště na špacíru. Už má dítě, no? Tak ono už zase není čím uživit, že? No a co vy dva? Jo, v pohodě, všechno v klidu. Hele, není tamhle to Anaka. No, ale vypadá dobře, viď? Na to, čím si prošla. No, ale stejně to strašná nemoc. Já bych to nedala. Mámina kamarádka na to umřela. Myslete radši na sebe. Rakovina prsu se může týkat i vás.